Ondřej Štyler porazil ve čtvrtfinále turnaje ITF v Říčané Kanaděna Kelseyho Stevensona na po setech 6-3, 6-4. Tak Ondro, dneska jste si zahrál asi lépe než včera. No, dneska jsme vlastně dohráli ten celý zápas, že jsme dali celý dva sety. Včera to byla scratch vlastně ve druhém setu, se mě potkala. Jsem za to určitě rád, že jsme si mohli zahrát celý zápas. Ten zápas, jak byste ho vlastně tak celkově zhodnotil, když se za ním ohlédnete? Tak celkově vlastně bylo to 6-3, 6-4, v každém setu jsem ho jednou breakl, za celý zápas jsem si neprohrál jeden servis, i když jsem párkrát, měl jsem pár breakballů dolů, párkrát jsem měl 0-30, ale nějak jsem ho zvládl, což je podle mě pozitivní, co si můžu říct tady z toho zápasu, a jinak myslím si, že takhle bych měl nějak přibližně hrát ty halové zápasy. Když se za tím zápasem ohlédneme, tak v prvním setu, tam první 4 gemy si v podstatě hráč na returnu nesáhl na balón. Potom v 6. gemu už jste se tahali hodně o jeho servis. Byť jste takový ten gem nezískal, byl to třeba moment, kdy jste si začal na returnu více věřit? No, my jsme ani jeden z nás nebyl schopný nějak chytit ze začátku rytmus na tom returnu. Servovali jsme oba docela dobře, no a potom vlastně já jsem začal returnovat trošku líp. Myslím si, že to dost, jakoby trošku ho to podalo pod tlak tím, že jsme se najednou bojovali o jeho servis. Já jsem pak vlastně si uhrál docela lehce svůj servis a pak další následující game vlastně přišel break. Myslím si, že to, že jsem vlastně byl lepší v tom, že jsem to dokázal najít dřív než on. Druhý set měl v podstatě podobný průběh, také ho rozhodl jeden break, tak kde jste tam viděl ty klíčové momenty? Klíčový moment byl tam jeden game na jeho servisu, kdy vlastně udělal jednu blbou chybu, já jsem zahrál dva takový, tak bych je trošku míčky se štěstím, to k tomu použil patří, no a potom jsem zahrál aktivně, z čehož vlastně vyplnuli ty další dva míče, který jsem potřeboval na získání toho gemu. A potom další důležitý momenty byly vlastně pokaždý, když jsem párkrát jsem tam pojel, dvakrát jsem prohrál 0-30 na svém servisu, to, že jsem podržel ten servis, to bylo taky důležitý. A myslím si, že jakoby držel jsem dobře servis, no. V semifinále vás zítra čeká Tomáš Machač-Krajan, takže asi ho znáte, tak co od zápasu očekáváte? No, asi ho znám ho, myslím si, že velice dobře. Co od zápasu očekávám, nevím, prostě beru to jako další zápas a uvidíme, jak to zítra bude.